Ahojte, hezký den všem a vítám vás u dalšího videa. Tak, dneska se podíváme opět na BTC, podíváme se na S&P, jak na vysokých timeframes, tak na krátkých timeframes, podíváme se na dolar index, na výnosy dvouletý, pětiletý, desetiletý a tak dál. Potom chci vám ukázat definici hlavních levelů, protože víceméně ten trh je stále na hraně. Vidíte sami, jak nervózně přešlapuje furt na klíčových levelech, ale víceméně pro to, aby se dalo tradit, tak je člověku jedno, co se v tom trhu bude dít, jestli půjde S&P na 3200, nebo jestli půjde S&P na all time high. Víceméně ten trh se od nějaké poloviny června zhruba nějak extra nehýbe, stále jsme v nějakém rangingu a pokud ten trh rangeuje, tak je nejdůležitější si správně definovat levely. A já vám chci ukázat právě ty levely u BTC, chci vám ukázat, jakým stylem to tradujeme, jaký další trady vlastně budu sledovat, jaký vždycky chci vidět reakce na těch levelech, protože tradovat intradenně neznamená obchodovat furt, víceméně bych chtěl vždycky obchodovat jenom na levelech, které jsou pro ten trh důležitý. To jsou monthly, weekly, daily, potom nějaký naked POCs, klasický POCs, point of control, potom range high, range low, value high a pokud víceméně se definujete tohle, přijáte k tomu Fibonacciho, tak nepotřebujete nijak extra umět ani Elliotky, ani harmoniky, nemusíte používat RSI, MACD, prostě nic. Protože ten trh pokud rangeuje, tak většinou ty levely respektuje velmi dobře. A to probereme dneska, chci vám ukázat hlavní levely i pro S&P, i pro BTC a nějaký potenciální další vývoj. Takže u těch levelů je super, že vám vlastně jedno, co ten trh bude dělat, protože vy obchodujete od někud kam, vždycky máte definovaný level, od levelu po level, pak se zase vidí, co dál, ale ten trh se blíží pomaličku k nějakému pěknému vyústění a myslím si, že stojí za to sledovat určitě ty grafy teďka víc než třeba ty poslední dva měsíce, protože my jsme se bavili, myslím, někdy během léta, že vlastně ty trhy budou buď to do or die během září, protože vlastně máme týden do konce měsíční svíce, ozovírá se třetí kvartál a většinou ten čtvrtý kvartál, nebo řekněme, konec toho třetího kvartálu bývá zlomový pro ten následující kvartál. Takže proto to září je do or die, protože my sedíme u všech grafů na silném supportu, u dolar indexu, u výnosu, na silné rezistenci a víceméně pokud to momentum se otočí tenhle měsíc, tak by mohlo fakt vydržet díl než třeba týden, dva, co jsme viděli ty poslední tři měsíce, tak to momentum vždycky jenom chviličku, nějaký bear market rally, nějaká pumpa, pak je to hned smazané ten pohyb, ale jakoby stále se čeká na nějakou lepší bear market rally, která ještě nepřišla. Nepřišla třeba u BTC, já nevím, už od října, to je skoro rok. A víceméně teď jsme na tom zlomovém bodě a chci vám ukázat proč, co a jak a to video bude asi další, ale ještě tak vypněte v půlce, to je jedno. Takže jdeme na to. V první řadě, než se půjdeme podívat na S&P a na BTC nějaký intradenní pohyby levely, tak chci vám ukázat stav marketu u BTC a hlavní graf pro altcoiny, protože víceméně XStation, kde to máme, tady CRT, XTB má konečně pořádnou, no už další dobu, ale má pořádnou nabídku hlavních kryptoměn, které stojí za obchodování, ať je to samozřejmě BTC, klasika, LTC, Ethereum a tak dál, ale třeba Binance Coin je pecka na obchodování, potom DOT, Waves, a pak tady jsou hrozně pěkný třeba Cardano, není úplně můj favorit, DOT je super, LINK, VET a tak dál, AV, Ripple. Těch altů je tady strašně moc a já jsem si říkal, že to video budu koncipovat tak, že projdu všechny ty alty, což není extra problém, to máme hotový za půl hodiny. Ale ty alty jsou skoro všechny stejný, jo? Tam jako některé alty měly pěknou rally, třeba konkrétně Ripple se urval, pak CHZ a takové, ale zbytek altů vypadá skoro stejně. Takže vám chci ukázat graf, který vlastně naprosto nádherně ukazuje stav většiny těch altů prostě naraz, aniž bychom to procházeli. Pak vám tady můžu ukázat třeba DOT a Solanu, což jsou taky moji oblíbenci a vlastně v jakém jsou stavu, ale chci vám ukázat hlavně market cap těch altcoinů a ten krásně ukazuje prostě ten aktuální stav. Teďka, než půjdeme na grafy ještě jenom v rychlosti, než o to zapomenu, a poslední meeting Fedu, víceméně nic moc nového, nebo řekněme překvapivého tam nezaznělo. Trh očekával 75 bodů zvýšení, došlo k 75 bodovému zvýšení. A víceméně je vidět, že zatím Fed, prostě Fed jde z extrému do extrému, takže on bude tu ekonomiku škrtit fakt, než něco praskne. A zároveň, když se podíváme na to, jak vypadá dolar index, když se podívám na Twitter, z Twitteru jsou trochu rozpolcený, protože najednou všichni tam tradí zase dolar index. To je úplně, to je prostě ty cykly nelžou, ty cykly jsou furt dokola. Jako každý bear market je prostě buy opportunity a nikdo mi to v životě nevymluví, protože ty cykly, já úplně deja vu s rokem 2018 konec nebo 2019, kdy přesně to bylo takhle. Ten trh rangeoval, všechno to bylo vychcípaný, všechno to bylo o ničem a tak co začal Twitter dělat, začal tradit dolar index, začal tradit forex a většinou tím se
nějaký ten první cyklus uzavřel a pak přišla nějaká bear market rally. Takže jestli to bude teďka stejný, tak to bude fakt joke, protože bude krásně vidět, že prostě lidi se nemění, cykly se nemění a každý bear market je šance, a je šance na nějaký dlouhodobější investice, prostě zase nějakou redistribuci majetku, takže je potřeba na to koukat prostě pozitivně. Teďka, CPI data myslím, že budou zhruba v polovině října, Fed nám neřekne nic zatím, jo, jich víceméně se podíváme třeba tady na to, na výhled od Goldman Sachs, ten se mi líbil nejvíc. Tak klidně pročtěte ten zápis, ale víceméně kluci na XTBčku to řešili minulý týden, takže já tam neřeknu asi nic moc nového k tomuhle z tomu. Co je zajímavý, je Goldman Sachs predikce, kdy vlastně 12-19 členů vidí sazby kolem 4,5 až 5% do konce roku 2023 a víceméně tohle je predikce od Goldman Sachs. Jo, v listopadu 75 bodů zvýšení, prosinec 50 bodů zvýšení, 2023 potom 25 bodů zvýšení. Víceméně do konce roku se neočekává, že by Fed ty sazby stahoval, protože Powell to říkal krásně během proslovu, že nechce udělat stejnou chybu jako Walker, který vlastně, pojďte se na ty grafy, to, oni to ladili a prostě jakmile viděli trošku, že se nadechuje ta ekonomie, okamžitě srazili sazby dolů, tím pádem zase vylítla inflace a znovu museli ten kolotoč celý opakovat. Takže to Powell nechce, tím pádem si myslím, že ty zvýšení sazby budou. A zároveň ty sazby, Fed to podle mě komunikuje dobře, ten trh to jakoby střebává vždycky předtím, než se něco extra stane. Takže když se podíváte víceméně na ty meetingy, tak během toho proslovu nebo během toho reportu je tam zvýšená volatilita, ale víceméně ty trhy to jakoby nijak extra jako neníčí, ty FOMC zasedání. Co ty trhy, na co ty trhy reagují hodně nervózně, je CPI, protože ví, že prostě na základě CPI bude reagovat Fed. Takže hlavní bude další CPI, tam jako opatrně vždycky s pozicema, když je CPI nebo FOMC meeting, tak já osobně se držím stranou, protože mě tady ty volatilní pohyby moc extra nezajímají, mě zajímá vždycky to, jak se prach usadí a pak se jde dál, takže tohle je zatím nějaká predikce do konce roku, jenom ať víte zhruba, co sledovat během toho listopadu, co by ten trh měl zase začít zohledňovat a začleňovat vlastně do té ceny. Teď už půjdeme na grafy a podíváme se na BTC, protože já mám pro vás miliardu různých scénářů, levelů a trading setupů, ale chci vám ukázat úplně basic pohled na to, v jaké fázi to BTC teďka je. Tak vezmeme si graf, no něco, co má delší graf, Bitfinex klidně může být. Já musím používat TradingView, protože obchoduju hlavně podle volume profile a podle levelu a prostě když mám pracovat jakoby takhle s burzovním platformou, tak je to pro mě jakoby hrozně pomalý. Takže v první řadě stav BTC. Vždycky nejlepší týdenní graf, nebudu to tady nějak extra rozebírat, hnípat se v tom. Sedíme na týdenním levelu. Celý tady ten level od nějakých 20, kde byl peak v roce 2017, až po 3000, kde bylo range low v roce 2019, myslím, jo, začátek 2019, tak víceméně my jsme měli all time high, potom tohle to celé můžeme brát nějakou dlouhou akumulaci, breakout a vlastně akceleraci trendu. Tady byla krátká konsolidace, ale tady ten level byl mega důležitý, protože přesně takhle má vypadat tvrdý breakout. Jo. Tam, když BTC chytne slinu, tak prostě nezastavuje a nedává nikdy šanci nikomu vstoupit. A já se pamatuju, že tohle jsme řešili ve videu, když se BTC flákal někdy tady kolem těch 17, že vlastně jakmile sem půjdeme, tak tady bude kratěvká konsolidace a bude to nejspíš pokračovat, protože jakmile se BTC urve, už většinou nedává šanci moc ke vstupu. A chci vám ukázat jakoby pár zajímavostí z toho minulého cyklu, kdy vlastně. Já se vrátím jenom tady do roku 2019. Neberte to jako fraktál, protože fraktály stojí za prd. Ale spíš jenom principiálně, protože když se podíváme na ten stav toho grafu, chci vám ukázat pár zajímavostí, které vlastně jsou teďka hodně podobné s tím stavem. Můžeme se tam hodit nějak takto. Jaký hlavní trendovky a víceméně tady byl BTC v hodně podobné situaci, jako je teďka. Jo, taky. Otestovali jsme vlastně předchozí high. Byla tady krásná konfluence, tady byl weekly level, weekly top, breakout, retest, pokračování, takže tady povíš, že tady ten level je pro velký hráče je velmi zajímavý. A pamatuju si vlastně, že tady v tom stavu ten trh samozřejmě vypadal, jako zpětně to vypadá všechno vždycky krásně, ale tady v tom stavu ten trh vypadal ještě na legdolu na nějakých 1887. Pak přišla vlastně ta krátká konsolidace. Pojďte se, co potom následovalo. Podívejte se na tady tu hnusnou price action. Prostě absolutně nechutný range, tady to jsou týdenní svíce. To je prostě 5-6 týdnů, kdy vlastně BTC šel z 3700 na 4000. Za 5 nebo 6 týdnů, pak vlastně přišla ta tvrdá, agresivní, nechutná
bear market rally, která vlastně skvízla úplně každého, který shortoval to lokální dno. Teďka nebudu to nějak procházet detailně, ale principiálně, jaký je ten aktuální stav? Sedíme na supportu a zajímá nás hlavní trendovka. Tady tu trendovku řešíme ve videích, kdo sleduje YouTube, řešíme ji dlouho už, řešíme ji hodně dlouho. A víceméně ten trh se teďka mačká mezi weekly level, což je těch 18 800, a tu trendovku. Mám ji otestovanou, záleží samozřejmě na jakém timeframe, když tam dáme kratší timeframe, tak samozřejmě ta trendovka bude trošku jinak, ale principiálně, tohle je náš aktuální stav, my jsme tady v tom malinkém apexu, máme tady nějaký potenciální dvojitý dno. Samozřejmě úplně nejlepší game plan by byl ten vybrat stopky pod low a pak zahájit uptrend, jo? Tenhle ten scénář vydám taky hodně často na Twitteru a proberem to spíš asi u těch kratších timeframes, ale tohle je stav trhu, to znamená, pokud někdo hledá třeba pozici na swing short, tak tohle určitě není stav, ve kterém chcete swing shortovat. Tohle je stav, já třeba, když se podívám na ty poslední trady, tak víceméně já jsem velmi skromný v těch targetech a jdu většinou po pohybech od 19 300, po 1900, po 19, 18,7, 18,5. Jo, to prostě, to jsou pohyby fakt jenom mezi klíčovýma levelama o 1 až třeba 3% max a pryč z toho trhu. A tohle jsou přesně ty setupy, které vlastně teďka obchodujeme. Kratší setupy, kratší trady, 1 až třeba 5% maximálně a pryč z toho trhu. Ale jakoby třeba teďka bych si nelajznul vzít short. I když tady samozřejmě bearish scénář, vždycky je bullish a bearish scénář, protože samozřejmě nikdo vám neřekne, nikdo nemá kouli bohužel zázračnou, takže nikdo vám neřekne, jestli tohle to bude takto, nebo nějakých 16, 14 a podobně, se to prostě vylije, anebo tady přijde nějaká bear market rally. Důležité je, co chcete obchodovat. Já osobně tady nechci nabírat swing short. Chci tady nabírat short na scalp, ano. Swing? Ne. Jako, už jsem zažil pár těch bear market rallies, víceméně všechny ty hlavní asi, a ty bear market rallies jsou absolutně devastační pro většinu lidí, protože dno nikdy nevypadá jako dno. Dno vypadá vždycky jako konsolidace v rámci uptrendu, dno vypadá vždycky takto, nebo takto, nebo takto nechutně prostě. Tady si pamatuju taky tady spoustu shouldů shortoval taky support, to byl taky mazec, a pak přišla tady ta nechutná bear market rally, která vlastně měla nějakou lepší korekci, až po 78%, jo, takže neříkám, že to musí stát teďka, ale je to určitě jakoby možnost, která přichází v úvahu, protože tahle trendovka se zatím nikde moc neobjevuje, ale jak začne, tak ten trh se toho chytne. A víceméně, když se na to podíváme úplně nezaujatě, tak jsme zmáčknutí v tom apexu, hodíme se tam fixed range. A vidíme, že vlastně to největší volume, který se aktuálně obchoduje, tak se obchoduje na tom spodním range. Znamená, tohle to není jakoby úplně indecision range, tady vidíme, že to největší volume vlastně probíhá na tom spodku. Já bych třeba, kdyby to mělo být jakoby bearish pattern, rád bych viděl, aby to volume se distribuovalo na rezistenci než na supportu, protože takhle to je jakoby spíš to smrdí pokračování uptrendu. Teďka, vždycky v každém range, já se tam vždycky hážu vlastně ten daily level, weekly level, monthly level, nebudu tam házet, ukážu vám to potom na grafu, ale úplně basic je tohle to. To nejlepší, co se tam můžete dát. A víceméně vás zajímá vždycky v každém range value low. Vidíme krásně, že vlastně ten level weekly plus daily plus value low, všechno to vychází na tady ten level. Takže i když by se mi třeba osobně líbil nějaký scénář takovýhle, SFP, jo, swing for pattern a potom pokračování uptrendu, tak to by bylo samozřejmě ideální a zároveň ten level je tak důležitý, že abych třeba tady tu formaci potom longoval, jako SFP, tak bych chtěl vidět návrat zpátky nad POC a value high a tady víceméně by měla být nějaká krátká konsolidace, tady potom třeba vstup, jo, pokud přijde nějaké takovéhle SFP. A ten level je tak důležitý, ta konfluence je tady prostě neuvěřitelná, že pokud to rupne, tak spíše větší pravděpodobnost, že se to prostě jakby vylije o nějaký ten level níž. Jo, ty levely vám potom ukážu. Ale teďka, tohle je stav vlastně na denním grafu. Velmi bullish, 21 800 si myslím, že bude velmi silný deal breaker, protože když se podíváme na stav na měsíčním grafu, tak třeba měsíční svíce, aktuální close, a budeme řešit zhruba za 4 dny. Tady je monthly support. Tady je monthly rezistence. A já třeba strašně rád jakoby spekuluju nad nějakýma pohybama teďka na 25, 30 a podobně, protože všechno to vlastně se vymyká
tomu hlavnímu range. Jo, když se podíváte na tu price action, tak víceméně my jsme zamčení teďka mezi monthly, krásně. Pardon, jsme tady už to cinká. My jsme uzamčení mezi těma monthly levelama už od, no, zhruba od poloviny června. A tohle je náš range aktuálně na hraní. Teďka, BTC, tohle je zase krásná formace. Já jsem měl vstup víceméně někde kolem 1900, protože vlastně ukážu vám potom ten důvod hlavní. A teďka, my jsme nad value high, jsme teďka nad POC, to znamená ideálně teďka, co potřebujeme vidět, je reakce na tu hlavní trendovku. Pokud to trochu utáhneme, tak ta trendovka je velmi, velmi blízko. Většinou bear market rally, skoro všechny bear market rally, které jsem viděl u BTC, začínají tím, že se překoná nejostřejší trendovka, začne se formovat nějaká akumulace, tohle to máme splněné. Jo, nejostřejší trendovka překonaná, check. A bear market tady většinou začíná v momentě, kdy vlastně překonáme tu hlavní trendovou rezistenci. Pak se ten trh urve a jde velmi rychle, velmi agresivně o nějaký ten level výš. Znamená, tohle jsou naše ideální levely. Chtěl jsem vám ukázat hlavně tohle 21800 plus, když tam hodíme ještě tak to nějak ten range bez toho fakeoutu, tak nám to vychází nějakých 20 tisíc, a to ještě trošku ty fakeouty, dáme si to takto, takto, to je moc pěkné. A nám to vždycky ten range vám musí prostě krásně lícovat s tou price action. Jo, tady to je moc pěkně vidět. Máme nad sebou dva hlavní levely a já se přesunu na intra BTC. 20 900 a 21 800 a jdeme na ty kratší timeframes už. A chci vám ukázat právě ty potenciální gameplays. Tak. Obchoduji většinou 15 minutovky, protože to je tak na můj starší rychlost už ideální. Každopádně teďka, ta price action samozřejmě jako na první pohled absolutní hrůza, jo, BTC od 19. září sideways, absolutně jako nečitelná price action. Proto ale je absolutně klíčový si definovat správně ty levely, protože pokud máte správně definované levely, tak víceméně v posledním videu, to bylo myslím minulý týden někdy, tak ty levely máme definované stále stejně. A v tom range je to vždycky o tom, jaký level je potřeba zlikvidovat, aby jsme se podívali o další step up nebo o další step down. A pro mě osobně ty mega důležitý levely byly daily 18 775, a potom Naked POC plus další daily, plus další krásná konfluence tady kolem nějakých 18 500. Jo, protože tady ten leg dolů vlastně byla reakce na CPI data, sell-off, a ten sell-off víceméně pro mě osobně končil zde. Odsud jsem počítal s tím, že vlastně odsud začíná, vždycky je to o tom, že vlastně když jdete k support levelům, nemáte hledat shorty. Pokud jdu k resistance levelům, začnu hrát shorty až na rezistenčních levelech, pokud jdu k support levelům, začnu hrát longy, bez ohledu na to, jaký je kolem toho fundament, co se děje, co se kde, kdo řekne, protože vlastně ten ranging, pokud ten trh netrenduje, tak ty levely vás prostě podrží, takže pro mě osobně vždycky je to o tom, že vlastně čím výš BTC v range jde, je to jiný než trend, prostě čím výš BTC jde, tím je větší pravděpodobnost, že se vysype, tím víc musíte být bearish, naopak čím níž jde, tím víc musíte být bullish. Na hlavu ty range jsou mega složitý, na trading jsou relativně snadný, protože vás zajímá fakt jenom vždycky retest levelu a víte, že vlastně ten trh vás většinou podrží na těch levelech, protože sledujete 15 minutovky, sledujete reakce, vytvoření vyššího low, vyššího high, boom, 10 longu a zase zpátky jenom k těm levelům. Teďka, pro mě osobně ten setup tady byl pěkný od tady to. Otestovaná daily, agresivní reakce, tohle to bylo myslím taky během snad FOMC meetingu dokonce, a potom tady ta konsolidace a víceméně jak se vytváří na CVD, cumulative volume delta, bullish divergence, tak vám to ukazuje jednu věc, že vlastně pokud ten trh udělá vyšší minimum a CVD vám ukáže jakoby nižší minimum, nebo no, nižší minimum, tak ten trh je přešortovaný a většinou pokud máte takovýhle ranging, kdy vlastně jsme uzamčení, my jsme byli snad 10 dní prostě uzamčení v malinkém range, to bylo tady to od nějakých 19 600 po 18 400, tak samozřejmě pokud je k tomu velmi, velmi silný bearish fundament, tak ten trh začne pomaličku být přešortovaný, protože všichni počítají s tím, že dojde tady k nějakému prostě sell-offu a otestování toho range low. Většinou je to dobrá šance k tomu vlastně nabírat nějaký pěkný long, takže pro mě osobně ten vstup byl 1900. Teďka,
Co je důležité? Ty targety. Já teď promažu ty různý value high a value low, protože teďka už máme za sebou. A můžeme se podívat na nové levely. Tohle smažem, teď je to trochu čistší. Tak, super. To znamená, ten pohyb šel přes daily, monthly a target vlastně pro ten pohyb je vždycky, když se blížíte k supportům, tak vlastně ten target pro váš pohyb je nějaká ideální zóna, kde budou skovaní shortaři, protože každý, kdo vás tady to shortoval, tak samozřejmě tady ty pohyby jsou většinou hodně rychlý, protože to vybere ty úplně nejvíc late shortaře, ale vlastně mně se líbila tady ta zóna z jednoho prostého důvodu, protože všichni, kteří shortovali CPI odkudkoliv, tak vlastně neměli zlikvidovanou jedinou stopku. Všichni vlastně byli v bezpečí, všichni stále, že ten trh stále vytváří nižší maxima. Jo? Takže všichni vlastně, kteří shortovali ten dump, tak všichni byli stále v bezpečí. A to prostě ten trh většinou nemá tendenci jít znovu dolů, dokud nevylikviduje nějakou ideální likvidní zónu. To je tahle. Takže pro mě osobně 20 270 až nějakých, až kdy je tady to high, velmi nepatrný, je hodně pěkná zóna na potenciální SFP. Jo, protože teďka z Twitteru jsou velmi rozpačitý, protože všichni tradujou ten dolar index, což většinou značí, že ty trhy jsou velmi bullish krypto, protože všichni už jsou znudění z toho krypta prostě. A to je jedna věc. Druhá věc je, že všichni jsou bullish na BTC, takže neřekl vám úplně, jaký teďka sentiment, páč nevím, protože sentiment je, podle mě, podle Twitteru je sentiment velmi bullish, ale a zároveň ty grafy jsou na rezistenci, to vám ukážu potom za chvilku skrz ty výnosy. Každopádně, pro mě teďka jsou hlavní dva setupy, protože tím, že stále rangeujeme, tady se nic nemění, tady se žádný fundament nezměnil, stále jsme pod tou trendovkou, stále jsme v range. Čím agresivně budeme atakovat tu trendovku, samozřejmě tím větší pravděpodobnost, že potom přijde nějaký rychlý shakeout jenom a pokračování. A do té doby, dokud se tohle nestane, do té doby tady by mohly být nějaký dvě solidní gameplays. A první, potenciální SFP zde. Jo, vybrání stopek na 20 543, návrat zpátky pod to POC, což je nějakých 20 277, a potom klidně bum, bum, bum. Tohle to by mohlo být nějaký první, nějaká první hra. Druhá hra, pokud nepřijde SFP, SFP znamená swing fire pattern, prostě selhání té struktury. Jo, to vždycky vidíte u všech těch předchozích uptrendů byl vždycky nějaký SFP pattern. SFP pattern je třeba tohle z toho. Jo, jedna odchylka, druhá odchylka, bum, agresivní sell-off. Dostali jsme se nad, agresivní sell-off, retest a potom tak tady ten pohyb většinou je pro mě jakoby zajímavý. Nikdy nevíte, jestli se z toho rozvine rovnou downtrend, nebo jestli tady bude ještě nějaká fuckery, znovu SFP a podobně. Proto je důležitý právě vybírat velmi rychle ty profity, tady ten pohyb měl třeba 7% a potom znovu jsme šli na nové high pro další SFP, jo, a to další SFP víceméně bylo potom zase tady, zase znovu high, prostě výjeby neuvěřitelně, pak teprve vlastně přišel tady ten pohyb a odsud ten silný agresivní downtrend. Vy nikdy nevíte, jestli se z toho SFP stane takovýhle pohyb nebo ne, proto právě ty targety jsou vždycky klíčové levely a ty klíčové levely máte tady. Weekly 21 800, pivot 20 900, liquidity zóna toto, POC tohle 20 270, tohle může smazat, takto. To znamená, pro trading, pro nějaký potenciální SFP, chcete respektovat všechny tyhle levely. Tento level, tento level, tento level, tento level, tento level. Jo, protože ten trh může udělat jenom tohle 100. Může jít jenom tady k daily až k monthly 19 300, 19 700, a potom se prostě urve. To znamená, teďka obchody by měly být kratší, měly by se jet od levelu k levelu a pryč z toho. Pro potenciální vlastně náběr, třeba to většinou dělám tak, že naberu prostě pozici, mám definovaný 4 targety a prostě jak mě to hitne třeba první dva, tak většinou potom utahuju stopku pod nějaký klíčový level, buď to pod tu dailynu, nebo pod monthly, nebo víceméně potom klidně pod nějaké to předchozí low, protože v bear market rally jsou typicky jednou hlavní vlastností, a to je to, že vlastně nedávají šanci na vstup do longu. Protože kdyby dali šanci na vstup do longu, tak to většinou není bear market rally, ale je to normální otočení trendu. Proto právě oni skvízujou, ty shorty skvízujou, proto se člověk docela dobře jako dá schovat pod ty předchozí low, protože ten trh to prostě nepustí pod ty předchozí low. Tady jsme jeli třeba taky. Tady jsme jeli long odsud a odsud, myslím, někde. S targetem nějakých 25,5 až 23,3. Zase prostě pouze
ke klíčovým levelům. A víceméně nebojte se brát profit na těch levelech, protože pak přišlo tohle. A tady žádný SFP nebylo. Jo, tady, nebo SFP tady bylo, bylo tady jakoby swing for pattern nad high, ale vstup nula. Tohle prostě nešlo chytit. Nešlo. Tady člověk musel nabírat fakt naslepo, takže tohle mi třeba celý uteklo ten short. A znovu vlastně jsem sledoval long až tady. Teďka jsme na té první likvidní zóně. Většinou, jakmile vybereme likviditu, znamená něco takového, boom, návrat zpátky. Tohle by mohl být dobrý setup, jak jsem ukazoval. Druhá varianta je bullish, že vlastně ten trh nepůjde pod tady ten level, budete koncertovat, tak potom půjdeme na 20 900 až 21 800. Neřekl vám, jaká bude reakce, nevím, ale tohle jsou levely, které chci tradovat. Nic mezi mě nezajímá, nezajímá mě 21 400, 21 300, nezajímá mě nic tady, zajímá mě jenom tady ty dva hlavní levely a chci vám ukázat, proč, a dostaneme se k S&P. Tak. S&P samozřejmě, všude jenom dům, konec světa, přiznávám, že graf S&P vypadá jako totální shit, tohle vypadá absolutně hrozně. O důvod víc, proč tady někoho squeeznout v tom shortu, protože tohle vypadá hrozně, tohle ten graf. Ale, když se na to podíváte z pohledu levelu, tak ten graf nám začne dávat mnohem větší smysl. Já třeba osobně většinou jdu po tady těch pohybech tímto způsobem, kdy vlastně trackuju a teď asi nemám teďka intra. Tak to. Kdy vlastně nějak jako nespekuluju moc nad nějakýma novýma lows a novýma highs, prostě jedu takto, jo, máme tady otestovanou weekly, to bylo v minulém týdnu, otestovaná weekly, od weekly reakce, to znamená odsud, jaký trade chcete jet. Chcete jet od weekly a chcete jet po nějaký předchozí June low. Takže tohle to vlastně je první setup. Od June low potom podle reakce, pokud tady zamítnutí, chcete jet zpátky třeba k té weeklyně. Pokud tady bez znovu reakce nebo nějaké vybrání low, tady většinou chcete vidět prostě SFP, no tak chcete je znovu k té July low a potom chcete jet k nějaké monthly a nebo daily. A to je vlastně teďka ten aktuální stav, tohle to byla ta poslední. Tohle je ten aktuální stav, jo. Otestování vlastně July low, agresivní zamítnutí, jdeme si pro SFP, je to stále ranging, prostě ten trh, samozřejmě má tam nějaký ty extensiony, hlavní pohyby, ale pak prostě přichází rangování a v rangingu jako je ten nejlepší trading. Tam je to o tom vždycky vyjebat, tady taky, že? Vyjebaný stopky nad high, vyjebaný stopky pod low a vlastně teďka by ten trh měl jít ideálně otestovat nějaký klíčový rezistence. Podobnost je tady zase taková, jedno jak je to time frame, je to mimo ty hlavní trendovky. Nevím teďka, jaká je cena S&P, ale podíváme se potom na tu intradenní predikci. S&P na těch vyšších time frames, tak to vypadá strašně, ale takto, omlouvám se za to množství čár, ale tyhle čáry si naházejte k sobě na graf, protože that's it. Prostě nic víc nepotřebujete. Nepotřebujete k tomu žádný RSI, žádný MACD, žádný VWAPy, nepotřebujete nic, potřebujete jenom tady ty levely. A víceméně ten gameplan je takový, že vlastně dokud jsme nad tímhle levelem, tak by S&P mělo jít otestovat nejbližší klíčové rezistence. Ta nejbližší klíčová rezistence je 3740, 3780, 3836. Tohle to je nejbližší hladina. Zatím samozřejmě není potřeba spekulovat nad tím, že to udělá něco takového a potom nové high a podobně, to vás nezajímá z pohledu tradingu, protože do té doby se ještě možná uvidíme 10x, možná to bude taky, já nevím, něco takového. Ale teďka ten trh je v tom klíčový, že byste měli respektovat levely a nějak extra nešpekulovat moc nad tím, co bude dál. Nesnažit se mít pravdu, snažit se být ziskový. A být ziskový znamená respektovat ty levely. Já se teďka taky nesnažím extra predikovat, jestli tohle je dno, půjdeme semka, pak retest, potom tady. Jo, něco takového, pak teprve půjdeme semka, protože já prostě nevím, jako ten trh okamžitě reaguje na jakýkoliv inflační data. Inflace podle mě stále stejná, stále stejný jakoby pohled z mojí strany, od nějakého toho května prostě vyhlížím stále pík té inflace a pokles, což se splňuje, každý měsíc ta inflace je lepší, ale není to o tom, jestli je lepší, jenom je to o tom, co ten trh očekává, ten trh samozřejmě vždycky očekává něco. Teď jsem třeba ten poslední sell-off, to bylo tady. Inflace opět pokles, ale prostě nebyl ten pokles dostatečně velký, jako ten trh očekával okamžitě sell-off. Protože víme, co to znamená, prostě pokud ta inflace nepůjde dolů tak, jak se očekává, tak prostě Fed musí hold stále jako přitahovat. Přijde ale chvíle, kdy vlastně Fed bude muset ty úrokové sazby stabilizovat, protože potřeba by ten trh taky ukázal, v jaké je skutečné fázi. Jo. Tam jako nemůžou zvyšovat k 8% a poslat ten trh prostě do absolutních pekel, protože to není jenom o tom trhu. Je to opravdu o ceně těch půjček, o ceně těch nemovitostí a všeho možného. A prostě pokud vám zdraží půjčku na dvojnásobek, trojnásobek, tak nic moc pro normální segment. Protože zatím ten segment
housingu v Americe je stále stabilní, je stále silný, protože spoustu lidí samozřejmě má jakoby ty sazby uzamčení na ty další roky, takže mají staré sazby, ale prostě to sebe pomalu zpomalovat a ten trh zatím housingový je v Americe stále velmi hot, jak říkal Paul. A má pravdu, protože ten není tam samozřejmě jaký nárůst jako ty poslední třeba 4-5 let, ale je tam nárůst třeba o 11% oproti minulému roku. I vzhledem k tomu, jak je teďka ten stav. Jo, zatím třeba ani se neprojevila vůbec jako nezaměstnanost v tom trhu. Nezaměstnanost je stále jako minimální, takže ty největší sračky nás teprve čekají. Ale to neznamená, že mezi tím nemůže přijít nějaká pěkná rally. Já teďka třeba nechci spekulovat moc nad tím, kam ta rally může dojít, ale vím, že prostě pro mě osobně je tady jednoduchý mindset pro setupy. Dokud drží 3640 až 3560, což je tady ten level, tak mi dává největší smysl prostě retest tohoto, případně retest tohoto až retest tohoto. Víc mě nezajímá. Jo? Pokud tohle rupne, budu tady sledovat nějaké SFP, třeba něco takového, návrat zpátky, tak je tohle pro mě long. K těm samým levelům. Jo, pokud to rupne a nebude tady SFP, Swing Fire Pattern, tím pádem další level, kde je velmi pěkná konfluence, kde je úplně nádherná hladina pro nějaký i potenciálně podle mě dlouhodobější vstupy, tak je tady, jo, monthly. 3277 až nějakých 3153. Je tady 618, je tady monthly level, je tady víceméně high z roku 2020 a je tady podle mě dokonce i tady ta trendovka. Jop. Jo, i tady ten vlastně trendový support. Tady to je úplně pusinka level. Jestli tam půjdeme teďka, nebo jestli tam půjdeme za rok, uvidíme, já si myslím, že to nejhorší nás fakt teprve čeká, ale že by nějaká ta bear market rally by tam mohla přijít u BTC. Ukážu vám potom proč ještě, skrz ten graf, ale tohle je pro mě game plan. Jo, teďka nebudu vám nikdy dávat setupy na něco takového třeba, protože prostě pro mě osobně já tohle to nedělám, já tady nenabírám tady setupy takovýhle, já nabírám víceméně na 15 minutovém grafu, ale na 15 minutovém grafu respektuju ty hlavní levely, protože tady prostě není potřeba nic vymýšlet, tady prostě jakmile vidíte setup, který vám dává smysl a pro mě osobně ten setup je, tohle to je co, tohle to jsou predikce, ten setup je nějaký takový to, máme myslím na S-ku, tak to, tak pro mě osobně nějaký potenciální třeba první scalp short nebo head short, teďka nedokážu tady najít prostě short, jako tady v té fázi. Víte tu akumulaci, když se podíváme na fixed range, tak to, všechno je pod náma, jo, value high je pod náma, POC je pod náma, value low je pod náma, weekly je pod náma, POC vlastně je pod náma, to předchozí. Tady prostě zatím všechno u toho S&P bullish, jo, pokud tady přijde nějaký S&P, boom, agresivní sell-off, návrat zpátky do range, tak jako jo, tak se dá spekulovat právě nad tím legem dolů, ale tohle to stále je tady pod náma stále, myslím, to je 3600 nebo kolik tam bylo ta weekly, takže to RNR tady jako není dolů nic moc, když to ale nahoru zatím, jo, nahoru to vypadá zatím dobře, takže za mě S&P ideálně kam semka, tady zase třeba potenciální scalp short, jo, třeba k tomu levelu, počkat se nějaké SFP, ale za mě osobně, pokud překonáme to July low konečně a uzavřeme nad tím, tak si myslím, že to S&P má opravdu cestu volnou až klidně někam semka. Jo, tady vlastně tady k tomu levelu. No. Protože zase tam podobný princip jako u BTC, když se podíváte na ten graf, tak tady každý, kdo shortoval, teď nevím, jestli to bylo, jo, to bylo tady. Tady byly CPI data. Každý, kdo shortoval ty CPI data, tak každý shortář, který utahoval stopku, tak stále ještě je bezpečí. Jo, nikomu to tu stopku ještě nehytlo, utaženou. Každému, kdo tady nabíral vlastně short. Takže tady by se nějaký ten squeezek jakoby taky vybízel, protože je potřeba podle mě ty trhy zlikvidovat trošku. Pokud by přišel teďka SFP rovnou, znamená vlastně SFP by bylo fakt jako něco takového, boom, tak stejně potom počítám s tím, že bychom měli jít prostě otestovat nějaký ty vyšší levely. Jo, ty setupy, nebudu vám tady dávat moc extra setupy, prostě dávám tady levely a co tady sleduju, protože to je prostě hrozně o reakci na ty hladiny, ale nic víc než ty hladiny, které tady máme, tak vám nic lepšího nedám. Prostě tohle je píseček, na kterém se teďka S&P pohybuje. Tady jsou vlastně nad náma 4 levely nějaký hlavní a ty levely chcete využít pro take profit z longu a potenciální vlastně scalp short. Jak má zase k nějakém SFP, třeba tohle je pěkné SFP, tak jo. SFP nad high, dump, retest a potom vlastně pokračování toho downtrendu.
Tak něco, jako bych rád viděl zase pro potenciální short. Teďka tohle určitě není hladina, kde bych chtěl otevírat short. Nějaký další s targetem prostě semka. Jo? Navíc, když se podíváme teďka na grafy ještě na toto. Tak mám tady BTC nahoře, mám tady uprostřed nahoře dvouletý výnosy, pětiletý výnosy, a desetiletý výnosy a dolar index. A víceméně vyjde se mi krásně, že zatím stále desetiletý výnosy, dvouletý i pětiletý výnosy jsou v uptrendu. Jo, ta reakce vypadá zatím konečně tady jakoby nějaký zamítnutí. Tohle s tím jsem denní graf. Takže nechci z toho moc vyvozovat závěry. Ale to, co chceme vidět jako konfluenci pro odraz v trhu i pro odraz v BTC, protože to není jenom o tom, jestli BTC je na dně nebo ne. Víte sami, že vlastně ta konfluence je vždycky s ostatníma grafama. Musí tam být podpořené vlastně S&P. Když se podíváme na S&P, tak S&P a BTC jsou prostě jako nerozluční bráškové. Jo, to se prostě hýbe úplně stejně. S&P měl samozřejmě nějakou tu barrier jako větší, ale principiálně jako no change prostě mezi nima. Bullish S&P znamená bullish BTC, bullish S&P by mělo znamenat bearish dollar index. Aby byl bearish dollar index, což je tady ten graf spodní, potřebujete zamítnutí a bearish setupy na výnosech dvouletých až desetiletých. Tím, že vlastně Fed zvýšil ty sazby a stále jakoby predikuje, že bude zvyšovat, tak ty výnosové křivky to samozřejmě zhodnocují. A snaží se jakoby ten trh frontrunovat. Ty sazby, já jsem to ukázal už milionkrát, jenom na připomenutí třeba někomu, kdo to ještě neviděl. Sazby nejsou žádný úplně jako extrémní know-how, nevím, jestli to vidět, ale Fed prostě reaguje pouze na základě toho, kam jdou dvouletý výnosy. Jo, tak to bude pěkně vidět. Tak trefit, tak to. To znamená vlastně vždycky ta jejich projekce, o kolik budou zvyšovat do konce roku a tak dál, tak vychází z toho, kde jsou právě ty dvouletý výnosy. Zatím vidíme stále, že dvouletý výnosy jsou v extrémním uptrendu. Tady byla šance na nějaký potenciální topík, ale ne, prostě vyšly CPI data špatný, nevyšly tak dobrý, jak trh očekával, okamžitě agresivní reakce. A tím pádem ty úrokové sazby to budou dohánět. To znamená, aby jsme viděli dollar index bearish, potřebujeme vidět výnosové křivky jít do korekce. Aspoň na denním grafu prostě se vrátit pod ty jejich předchozí struktury. Pak můžeme totiž očekávat, že Fed ubere z toho svého mandátu, který je vlastně má dva mandáty, stabilní ceny a nízká inflace, myslím, nebo jak to mají, myslím, stabilní ceny, nízká inflace. A víceméně tohle z toho potřebujeme vidět v bear trendu. Bear trend u dvouletých výnosů zatím prostě porušení struktury. Porušení struktury definitivně zde, u pětiletých zde, u desetiletých zde, takže víte sami, že vlastně tohle je stále ještě velmi, velmi bullish ty grafy. Dobré je to, jakoby výhoda aktuálně je v tom, že mně přijde, že teďka je to nějaká měnová krize, spíš než každá krize bude mít nějaký název, ale teďka, když se podíváte, tak BTC se drží velmi solidně. Ale když se podíváte na Libru, na euro, na australský dolar, novozelandský dolar, prostě všechny měny, nebo i třeba USDN, tak tam už začíná nějaká intervence, tak všechny ty měny dostaly neuvěřitelně na prdel. Úplně všechny. Nejvíc samozřejmě si tělo euro a Libra snad. Ale zároveň, Libra je na 40-letém minimum. Je to, chcete shortovat 40-letém minimum? Já teda ne, jako. Takže jakoby tam se vybízí, že nějaká aspoň třeba pár týdenní konsolidace u toho dolaru by prostě mohla přijít. Samozřejmě jako u dolaru trefovat top, pokud má takovouhle strukturu, je jako mega těžké. To je prostě to, jak trefovat dno u BTC, když prostě dumpuje stále. Ale my nepotřebujeme trefovat top u dolaru. Nám stačí sledovat ty výnosové grafy. Dvouletý, pětiletý, desetiletý. Pokud tady začne známka slabosti, začne tady formovat nějaký potenciální top, low, nižší low, tak je tady šance, že vlastně přijde něco takového. A pokles na dvouletých výnosech, desetiletých, pětiletých by měl vlastně zapříčinit pokles na dolar indexu. A když vidím, že všichni už teďka tradujou dolar index na tom kryptu, tak na krypto Twitteru, tak by se to samozřejmě úplně vybízelo. Teďka, jenom pro zajímavost, já vám ukážu. Tak nebudem to nějak extra prodlužovat, ale ukážu vám to. Tady to nechci vidět. My to chceme vidět tady, Libra.
Jop. Tohle je týdenní graf Libry. Ten graf vypadá strašně. Extrémní silvolume, silná agresivní reakce, propad pod daily, ale zároveň jako z pohledu price action, pardon, dole zase nějaké drama, z pohledu price action prostě jsme na 40. minimu. Na možná absolutní minimum od roku 70, co vidím ten graf, 71. Jo, to jsou prostě naprosto brutální extrémy. A jako tady, co je pravděpodobnější, že tohle to bude ještě jako akcelerovat, anebo že tady přijde nějaká aspoň jakoby korektivní reakce. Aspoň retest nějaké daily nebo něco, jo. Takže u té Libry nedivil bych se, že jsme v těch dalších pár týdnech se chvilku začali nadechovat, protože tohle je opravdu extrém. A vemte si, že vlastně BOJ, Bank of Japan, už zavedla intervenci na páru USD JPY. A teďka otázka, kdo bude další, protože vemte si, tohleto smrdí, tady ten stav toho trhu fakt smrdí nějakým plaza akordem, který byl v těch 90. letech. Jo, takhle vypadá Libra, takhle vypadá euro. Euro je teďka na weekly supportu. Samozřejmě graf hnůj, tady není nic prostě, absolutní hnůj, ale zároveň pro nějakou korektivní reakci je tady jedna maličkost na dolar index, na euro i USD, a to vám ukážu. Je tady hodně pěkný level, který by se mi líbil na likvidaci, a to byl myslím 0,986 pro nějaký ten... Já se podívám. Pod tohle 100. Jo, tady ten level si uložte k sobě, protože pokud tady přijde nějaká reakce, a pokud tady přijde odraz, tak si myslím, že tady ten level je velmi pěkný. Jo, já ho tam dokonce označím, super, super, to je ono. Protože tady podle mě se dokončuje teďka ideálně nějaká vlna 3 a měla by přijít vlna 4. A ta vlna 4 ideálně jak nějakým 0,975, ale líbí se mi upřímně a tady ten level, protože tady je dvojitý top. Miluji absolutně dvojitý top, takže to euro, jakmile vlastně my se dostaneme tady nad tu hlavní trendovku, vytvoříme vyšší high, tak si myslím, že je šance jít vlastně semka, ale hlavně tady ten level sledovat, jo, tady to je velmi lákavé. Dvojitý top je prostě většinou potrestaný, takže tady to určitě uložit. To je stav těch minulých párů, jako strašně těžko se tohle teďka predikuje, sami vidíte, v jaký fázi ty grafy jsou. Libra 50letý minimum. Dolar index 20letý maximum. Dolar index ještě mrknem. Výnosy taky prostě tam taky na rezistencích, nebo teďka tady čmárat, protože mi to stejně jedno. Tam je důležité vidět tu reakci na tom denním grafu. Dolar index, kde to jsme teďka, predikce web, já se podívám, kde to máme rozebrané líp. Tady. Tohle je víceméně můj pohled na dolar index. A ono se tam nějak extra nezmínilo za ty poslední dny. Protože stále, jakoby mi, když se podíváte na ten vyšší time frame, tak já třeba osobně, já jsem byl u dolaru bullish. Tady. Tady to bylo vlastně. Tady si to pamatuju. Protože jsme srovnávali vlastně dno z roku 2017 s dolarem 2021. No a teďka být bullish nemůžu prostě už, tady jako po takovéhle rally, vemte si, že vlastně my jsme na rezistenci z roku 2002, tady máme peak roku 2001. Dolar index je teďka na weekly a daily rezistenci, pokud si tohle celý vezmeme, tohle celý vypadá jako ABC, jo, nevypadá to jako nevypadá to prostě ani jako wedge, nedokážu to napasovat ani wedge pořádně, prostě nebo WXY, prostě vypadá to korektivně. Jedna ku jedné extension nám vychází někam semka, takže tohle to celý je mega resist. Tady ten level je podle mě absolutně klíčový prostě, pokud těch 113, 115 udrží, má dolar index šanci vlastně na nějaký ten konečně nějaký pullback, pokud ne, 120 další hladina. Tohle to by znamenalo samozřejmě euro třeba na 0,85, libra, nevím, tam nic není dole. Nedokážu říct, ale tohle je vlastně stav dolar indexu. A pokud by ten dolar index opravdu jako by začal tady i třeba jenom konsolidovat sideways, tak to by si by mohl dostat prostor prostě up. Teďka, tohle jsme prošli. V tom trhu se bude měnit sentiment, v takovémhle trhu se mění ze dne na den. Takže proto respektuju ty levely, protože tady může přijít jedna svíce a prostě všechno se změní a všechno bude zase sluníčkový. Jebat na to, respektujte levely, protože vlastně tady to bylo celé opředené bully sentimentem, tady najednou konec světa, teďka tak nějak se každý drží stranou, protože nikdo nás neví, ale ty levely vás podrží, prostě ty levely nelžou, nikdo ještě neskrachoval tím, že vybral profit dřív, takže doporučuji určitě, nahážte si k sobě ty hlavní levely,
Ty hlavní levely, myslím, máme tady. Tady ten graf překreslit k sobě. Respektujte to, obchodujte ty levely. To je podle mě to nejlepší, co vám můžu teďka doporučit. Teďka, skrz altcoiny, protože těch altcoinů samozřejmě je tady strašně moc a já je nechci procházet, protože jsou skoro všechny stejný. Ale chci vám ukázat právě hlavní graf, který je sumarizuje skoro všechny. A víceméně je to takzvaný total market cap, já jsem možná už tady ukazoval. Total market cap, když se naučím abecedu, ale. A taky musím na krypto. Ono se tak trvá, ale tady. Total market cap 1, nebo klasicky to TMC, je market cap vlastně celého trhu. Kapitalizace celého trhu. Teďka přes nějakých 940 miliard. Teďka, trendovka na TMC hodně daleko. Co to znamená? Ten prostor up je stále ještě limitovaný. Proto jako BTC samozřejmě je velmi blízko té trendovky. U TMC je to ještě dost daleko. To znamená, ten trh jakoby, pokud se urve Bitcoin, nemyslím si, že se urve prostě úplně celý trh a prostě bude nějaká mega, mega brutální season, kde vlastně bude pumpit úplně všechno, ale že se to bude tak nějak urvávat postupně, kdy vlastně pokud se urve BTC, tak si myslím, že Bitcoin dominance půjde s tím Bitcoinem prostě nahoru, a protože Bitcoin neměl žádnou rally, jo? A tím pádem není to tak, jakoby, že buy prostě everything, to vůbec ne, ale myslím si, že Bitcoin stojí teďka za určitě za fokus, protože ten je nejblíž té trendovce. Když se podíváme na Total 2, Total 2 taky daleko, Total 2 je vlastně bez BTC, včetně ETH, taky jakoby ta trendovka je zatím hodně daleko, ale chci vám ukázat hlavně Total Market Cap 3. Protože tohle to krásně ukazuje stav všech altcoinů, který vlastně sledujeme, protože Total Market Cap 3 je bez BTC a bez ETH a jsou to všechny ty ostatní hračky, které tam zůstanou. Jsou tam mid caps, low caps, shitcoiny, asi všechno, co vás napadne. A víceméně ten graf je stále jakoby velmi nerozhodný. Velmi nerozhodný. Pokud bude BTC bullish, pokud provede tu trendovku a překoná těch 20 na 800, tak si myslím, že fakt jako půjde třeba 23,3, možná i 25 a podobně, možná i výš. To by znamenalo třeba u total market capu altcoinů pohyb o nějakých 20% up. To je mega moc, jo, to jsou prostě fakt jako pěkné trendy potom. A zároveň tady ten pohyb je velmi limitovaný. Co týká long term investice, na což právě chci narazit tady tím grafem, tak podle mě to nejlepší, co tady můžete sledovat, jsou dvě hladiny. Protože dokud jsme nad tímhle, co jsme vlastně otestovali někdy během toho června, tak je šance vlastně na retest tohoto, což nějaký 20% up. Pokud tady přijde breakout na total market capu 1, 2 i tady, tak potom ty altcoiny čeká ještě odsud dalších cirka 30 až 70% up. To znamená, tady nad tím jsou potom bezpečné vstupy pro altcoiny. Tady sledovat zase potenciální nákupy, ale hlavně až tady. Z nějakého pohledu long term. Jo, že tady mezi tím může být nedokážete odhadnout price action, jestli něco takového, nebo jestli fakt je nějaká konsolidace, boom, něco takového. A zároveň tady ten graf ukazuje, že třeba na hodl, na investice do altu je ještě prostě brzo. Jo? Co stále ještě zpoždění. Tady je to o tom, že vlastně pokud praskne tady ten support, tak víte, že ty alty, které jsou teďka na nějakých sumách, tak půjdou ještě o 40% níž z té aktuální hodnoty. A takhle se krásně dokážete definovat targety pro alty, které třeba chcete nabírat. Ale třeba Solanu a podobně, jo? Že máme třeba Solanu, tak ten bearish scénář u Solany je něco takového. Dobrý je u těch altů hodit si tam logaritmický graf. Protože logaritmický graf vám ukáže, nekreslete trendovky na logaritmický graf, prosím, to je úplně největší zhůvěřilost, ale ten logaritmický graf vám právě ukáže celý ten graf od začátku, v rámci třeba máte jako pětivlnou strukturu, a tady tam krásně vidět vždycky ta korekce a s tom krásně vidět ty potenciální zóny, které je potřeba vylikvidovat předtím, než může začít nějaký bull run. To znamená vlastně, pokud se podíváme na Solanu, tak pokud by ten trh šel ještě o další 40% níž, tak to znamená vybrání likvidity pod 22 USD až po nějakých 19,27. Come on, kill me, I'm here. To je samozřejmě z Predatora. A je to hlavně kvůli tomu, že tady pod tím je prostě miliarda různých stopek. Miliarda.
Já si myslím, že ten trh se sem podívá. Ale jestli se sem podíváme teďka, boom, něco takového, nebo jestli teďka přijde rally a otestování nějaké nejbližší rezistence, pak teprve, bude tady to vlastně celé nějaké ABC, nedokážu říct. Jo, ale tady to je level na dlouhodobou investici, je tohle z toho úplně mega dobrý level. A takhle si dokážete víceméně nakreslit jakýkoliv altcoin, který chcete. Jo, ať je to DOT nebo LINK a podobně, všechno je to stejné. Dneska jsem procházel i SENT a takový. Tak víceméně od té aktuální ceny, minus zhruba 40%, je ideální long term buy zóna. A teďka klidně může přijít nějaký takový skvízeček, jo, nejdřív. Ale ještě jedna věc. Pokud přijde fakt nějaký pěkný uptrend, mělo by to být brané jako bear market rally. Jo, ty úrokový sazby jako nepůjdu na nulu za půl roku. Takže bear market rally bývají brutální, agresivní a BTC nemělo zatím žádnou rally za poslední rok. Takže jakmile se BTC urve, bacha na to, protože Bitfinex. Pamatuju si, že vlastně v roce 2019 to bylo tak, že BTC se urval a to bylo tady ten leg up, který byl absolutně nekompromisní. Tady byl breakout a víceméně od toho breakoutu, od toho tvrdého dildo up, tady za podpory volume, ten trh udělal dalších 180% up a tady nebyla jediná pořádná korekce prostě. A pamatuju si právě, že spoustu lidí spekulovalo nad tím, že vlastně půjdou altcoiny i, protože BTC samozřejmě, BTC jde up, jeden satoshi jde oproti dolaru up, tím pádem i ty altcoiny jako rostou, ale většinou, když tam přesto hodíme Bitcoin dominanci, tak si myslím, že právě ta Bitcoin dominance se tady urvala s tím. Jo. Je to graf Bitcoin dominance, jasný, v procentech. A na to právě chci narazit, protože pokud by se ten Bitcoin urval, tak to není tak, že vlastně pokud vám uteče BTC, tak okamžitě naskákat do altcoinu, protože pokud se ta Bitcoin dominance urve, tak to BTC prostě půjde o mnohem větší pohyb než altcoiny. Samozřejmě pár vybraných altů půjde. Je třeba ta Solana, DOT, LINK a takový ty, řekněme, hlavnější, ale není to tak, že jako buy všechno a ono to vypumpí, ono to bacha, protože jakmile tohle se stane, tak většinou to BTC fakt jako si ukradne show pro sebe a jakmile začne tu show opouštět po těch dvou, třech měsících třeba, tak potom ty altcoiny prostě absolutně zhynou. Takže na tohle z toho bacha, jo. Teďka samozřejmě jakoby safe, nejvíc safe asset je BTC, protože ETH už uptrend mělo, ETH je po merge, tam žádný teďka fundament extra bullish není, BTC nemělo žádnou bear market rally, to je asi hlavní fundament, jo, který mi napadá. A ta situace je hodně podobná, sentiment jakoby tady byl mnohem víc bearish, takže tady pro mě bylo mnohem jakoby jednodušší longovat na swing. Ale co chcete vidět, je víceméně breakout nad tu trendovku a tady máme ty hlavní levely. Pro mě osobně teďka BTC je zajímavý k nějakým těm 20520, nebo kolik tam byl vlastně tady to předchozí high. Potom 20900, pardon, potom 21800. Tady byla klíčová reakce. Pokud tady přijde agresivní zamítnutí, tak samozřejmě budu sledovat shorty potom na těch intradenních levelech. Ty vám ukážu zde a pak se uvidí zase co dál. Chci vám ukázat jeden důležitý graf. Proč vlastně kratší obchody a proč je tady potenciál vlastně na nějaký, jakoby třeba nějakou pěknou rally. Tak je to hlavně z důvodu BTC versus Nasdaq. Já nevím, jestli jsem ukázoval tady, nebo jestli na YouTube, ale BTC versus Nasdaq je mega graf. Protože BTC versus Nasdaq ukazuje jednu docela zajímavou věc a na tuhle predikci jsem nesahal snad 2 měsíce. Tady nebylo co, tady jaký ranging, sice nové low, ale stále ranging, není tady jakoby žádný extra trend, je tady stále overlapping, jo, zpátky vlastně do té struktury. A co je tady zajímavé je to, že vlastně my jsme nad tou hlavní, nebo nad tou nejostřejší trendovkou, super, první podmínka splněná, druhá podmínka je taková, že vlastně teďka budeme testovat tu hlavní trendovku s, a tady ne all time high, ale tady z předchozího high. A proto tady ten graf třeba sleduju, protože tady bylo nižší high, když to vlastně u grafu BTC. BTC USD kdekoliv jinde. Tady bylo vlastně vyšší high. Jo? Proto ten graf je pro mě jakoby zásadní, protože tady tenhle graf má mnohem jakoby čistší a jasnější strukturu. Tohle vypadá jako krásné dokončování falling wedge. A jakoby tady brát nějaký swing short, mně se to moc nelíbí, no. Co vy na to?
Jo, na tomhle levelu samozřejmě, jako tady ty levely dolů vám ještě ukážu, co jsem slíbil, ale jako tady nabírat swing short, pokud tady nějaký zamítnutí SFP a setup pěkný, yes, pak něco takového, jo, chcete vidět prostě. Vybrání stopek nad tím, dump, retest, uf, dá se potom dolů, ale to SFP tam chcete prostě nějaký vidět. Tady z těch levelů jako pod trendovkou, kterou jsme testovali vlastně tady tou pumpou předchozí, jako to je dost, je to pro mě dost nebezpečný. A vlastně pokud vidím tady ten stav, kdy BTC, pokud by BTC versus Nasdaq šlo up, tak to znamená, že Bitcoin je víc bullish než Nasdaq. Nebo že ho ne bullish, ale že ho outperformuje. A to by jakoby nedává moc smysl, že by prostě třeba Nasdaq šel dolů a Bitcoin šel dolů míň. Jo, to Bitcoin je risk on asset. Takže nevím, no, jako stát se může všechno, ale spíš mi tady ten graf prostě evokuje to, že pokud BTC by měl outperformovat Nasdaq, tak ten trh by se měl stabilizovat a BTC má klidně šanci potom na retest nějakých hlavních levelů a to by znamenalo vlastně u BTC, pokud překoná vlastně ty rezistence, nějakých 33 až ještě nějakých 67% up oproti Nasdaqu, jo? Což by bylo docela zajímavý i v páru s USD. Teďka, ty levely, já se podívám jenom, kde je mám nakreslený. Myslím, že tady, protože samozřejmě tady těch level mám víc, omlouvám se, já vím, že těch levelů je hodně, ale prostě jak se naučíte používat, tak už je nedáte z ruky. Tady se mi jakoby zatím špatně spekuluje právě nad tím novým low, protože my tady máme low z toho z té poloviny června. Zatím to nebylo znovu otestované, jaké dvojité dno nebo SFP a podobně. Tady nepočítal jsem moc s tímhle jako primárním scénářem, právě protože nebyli potrestaní shortaři. Teďka ale potrestaní shortaři už jsou, to znamená, pokud tady bude SFP, bude něco takového, tak se dá samozřejmě natáhnout ten target právě až někam semka. Pod tady to low se přiznám, že neplánuju držet vůbec nic, jo, pokud tady fakt přijde pěkný vstup, tak budu stejně respektovat všechny ty levely, které jsou pod náma. A to je právě stále ta monthly, daily, jo, plus třeba tady Payback POC vlastně kolem těch 19 300, sorry, 19 400, tady kolem 19 000 je vlastně POC, jo, potom tady vlastně daily 18 500 a potom toto. Takže jakoby nemám v plánu žádný takový setup jet tohle 100 dolů, ale určitě tady to je zóna, tohle 100 od 20 276, kde vlastně je POC. Má to trošku teď rozhozený, tady je POC. Tak tohle je první zóna na potenciální SFP. To znamená, pokud sledovat short, tak tady v té zóně. A chcete vidět určitě právě to vybrání stopek nad high. Jo, protože zatím tahle trendovka, ta hlavní trendovka z all time high. Takže tady to je první zóna, kterou sledovat. Potom když tak něco takového, boom a boom. Jo, něco takového, výborný setup. Pokud tady to SFP nepřijde, pokud tady nebude žádné jakoby agresivní zamítnutí a bude tady nějaký takové škrábání do kopce, který jsme měli třeba, se podívám na nějakou podobnost, tady to. Jo, pokud tady bude tady to, tady to škrábání takhle na místě, tak je velká pravděpodobnost, že ten trh půjde ještě o level výš a ten další level je 21 800. Dokud jsme pod tímhle, tak longy v tom range musíte být bullish na spotku, čím víc jdeme, tím víc být bearish, takže tady určitě neplánuju longovat nějaký breakout, ale budu chtít vidět vlastně tu price action, která tady potom přijde, protože tady to zase začíná nějaká silná rally a zajímá mě právě reakce zde, protože vím, že vlastně pokud by to tady i tady to prorvalo, tak tady je stále nad náma velmi silná neotestovaná monthly. Jo, na tom monthly grafu je to krásně vidět, takže není potřeba jakoby nabírat longy na 22 500 nějak jako na hulováta, protože tady stejně nad námi ještě ta monthly. A ten trh stále rangeuje, takže bacha na to. Myslím si, že pokud by se nabírali nějaký swing longy, tak se ještě uvidíme, ale určitě, co bych tady chtěl vidět třeba pro potenciální jakoby swing long, je to, že vlastně bych chtěl vidět tady konsolidaci boom, breakout, konsolidaci krychou boom na monthly, pak pullback, a ustavení nějakého supportu, něco takového. Jo, protože tady v tom momentě si myslím, že už nám bude vycházet i ten trendový support. Jako překonaný. Jo, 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 to je ta. To je ta ostřejší podle mě asi. To bude tahle stá. Držte.
Jo, víte, že vlastně ty trendovky se potkávají tady. Takže tady určitě potenciální scalp short, yes, vstup do longu tady určitě ne, protože tady nevíte, jaká přijde reakce. Jo, vstup do longu vlastně až v momentě, kdy vykylíme tady ten level a kdy tady vlastně potom přijde nějaký potenciální pullback. Nezapomenu na to, že vlastně ta cena nevymýšlí nikdy nic novýho, však už se v historii stalo, takže se dá docela solidně poučit z toho roku 2019, kde to bylo taky, tohle taky prostě low, jak prase, jako tohle z toho. Taky. Range low tady bylo nějaké na 7, 8, 6 Fibonacciho vlastně a potom tady ta pětivlná struktura, která je squeeze. Proč je to squeeze? Protože volume dolů. Pětivlná struktura, ale ten squeeze nemusí vždycky nutně skončit něčím takovýmhle. Ten squeeze vám může vylikvidovat shorty, pak ten trh se dostane na nějakou svoji balanci a víceméně potom začínali formovat tady tu nechutnou price action, kdy vlastně mě třeba tady ten první leg mi úplně utekl, protože já jsem čekal, že tohle je korekce. Bude tady něco takového a potom pumpa a samozřejmě přehlédnul jsem tu hlavní trendovku, proto ji tady furt zmiňuji, protože jsem přehlédl a vlastně tady neměl jsem sice short, neměl jsem žádnou pozici, ale tohle mi uteklo a tohle dildo mělo 30%. To nechci, aby vám uteklo, proto právě říkám, že je tak důležitý strašně sledovat ty levely, protože když si dáme tady daily graph, tak krásně víte, že vlastně tady máme daily rezistenci. Daily rezistenci a víceméně my jsme ji překonali, no ale kde je volume, že? Volume tady nebylo. Okamžitě dump a pullback zpátky a teďka je to důležitý, používejte ten volume profile. Pullback zpátky, jo, konfluence zase. Tady nikdo neví, co bude, jestli to bude takovýhle, nebo jestli to bude takovýhle. Prostě vás vždycky zajímá, že máte range, máte definovaný range high, máte definovaný range low, nebo tady jsem připravil třeba range high tady. To je jedno, víceméně. A v tom range máte tři hlavní levely. Value low, POC a value high. A víceméně vás vždycky zajímá reakce na ty tři hlavní levely. Jo, protože range high používáte pouze k jednomu. Range high se nikdy nepoužívá na stop, range high se používá na SFP. Boom, short. Boom, propad, návrat, long. Jo? A tady ty levely, pokud vlastně ten trh vám prožere, pokud se ten trh vrátí zpátky nad value low, tak je to většinou long s targetem k POC, s targetem k value high, s targetem k range high. Pokud se vrátí pod range, pod value high, je to short s targetem k POC, s targetem pod value low, s targetem na range low, plus do toho ještě vlastně vždycky přihoďte Fibonacciho a máte to úplně noblesný, jo? Konfluence, Fiba plus tady ty levely, nejlepší co může být. Jo, protože vlastně tady se podíváte, tak ten sell-off, tady ten sell-off byl, kam přesně, kam přišel ten knot, na 6.18. A abyste neřekli, že tady to asi vymýšlím, tak vám každý jednu věc jenom v rychlosti a už to utneme. Jo, zatím pod pivotem, takže tohle to bude mega důležité ty levely. A chci vám ukázat tady ještě jednu věc, pak už asi to rozpustíme. Hodina dva. Pardon. Leg up, korekce, 6.18, jo? Leg up, korekce, 6.18, leg dolů, korekce, 6.18, 7.86. Leg up, korekce, 6.18, 7.86. Tady. Leg up, korekce, 6.18, 7.86, jo? Takže tady jako ty range jsou super, protože v range prostě technická analýza funguje jako nejlíp. Na predikování je to jako těžký, že nevíte nikdy jako moc, jaká tam ta price action bude, ale víceméně this is it, jo, tady pomalečku budete natahovat a pak vám tady vznikne konfluence někde kolem nějakého weekly, daily levelu a je to další vlastně 6.18 zde, jo, konfluence z 20.900, tady třeba jsem ji teďka nezmiňoval z jednoho prostého důvodu, je tady ten volume gap, takže mi se líbí až tady to, až ta 7.86 a líbí se mi tady tam, myslím, pivot 20.900, to je jediný důvod, proč jsem to nezmiňoval. Jinak, that's it, to je všechno. Takže jo, zatím takto a chce to na trading tady těch rangeů, to fakt chce mít už něco o to obchodováno, ale důležité je se odprostit od toho fundamentu, moc nad tím nešpekulovat, moc nesnažit se mít pravdu, snažit se prostě vydělat v tom trendu a vydělat od levelu k levelu, protože ten trh, když se podíváte, tak víceméně ten trh má vždycky nějakou akumulaci, pak tady přichází fake out a pak extension. Jo,
ten fake out většinou je na nalákání právě těch late shortařů, protože tak, jak to jde nahoru, tak ten trh většinou jde dolů, prostě stále jako nižší maxima, nižší minima, a nedávám šanci tady stále prostě nižší maxima furt prostě. Všichni shortaři v bezpečí, pak konečně dump, teď teda konečně všichni naskočí na ten short vlak a přijde právě ten squeeze. A ten squeeze jde nahoru úplně stejně, jako šel dolů. No a většinou právě ten squeeze vám jde na tu 618, jo, prostě to je prostě úplně lovely. A vy víte, že vlastně pokud tu 618 breakneme, tak už je šance, že vlastně se ten trend opravdu otáčí, jo, nebo udržíme nějaký level. Neporušíme strukturu. Neporušení struktury úplně v jednoduchosti znamená, že vlastně ten trh se třeba nevrátí pod toto, nebo se nevrátí pod toto. A nemusím řešit žádný extra level, prostě vidím tady dva hlavní levely, víte krásně, jak jsou respektovaný. Pokud byste ji udrželi tady to high, jdeme na 23,3, kde je další level. Pokud to neudrží, boom, další level je zde. Stále ještě šance na bullish strukturu na 23,3. Pokud tohle praskne, je to high. Trend je v řiti, jde se na nové low. Takže jo, za mě tak to. Mějte se krásně. Ahojte. Samozřejmě ještě návrat, jako Kolombo, zapomněl jsem ještě jednu věc. Já jsem zmiňoval ten Bitcoin versus Nasdaq a nedokončil jsem tam myšlenku, protože vždycky už předbíhám, co jsem chtěl říct dál. Bitcoin versus Nasdaq, pokud bude bullish, pokud se tady potvrdí ten bullish setup, tak vlastně já jsem ukazoval to procentuální zhodnocení nějakých 30 až myslím 70%. Co tím chci říct, konkrétně skrz BTC, protože to vás bude zajímat samozřejmě víc. Pokud by ten graf, který mám vlastně vlevo, se vyplnil, tak pro BTC by to znamenalo pohyb k těmhle levelům. Zatím samozřejmě nemyslitelný, protože zatím jako se jí plácáme pod ní. Ale pod ní? To je jedno. Ale ty levely, ta konfluence vlastně těch levelů je tady 28. května a 29. března. To je 28. května je zde a 29. března je myslím někde zde. Jo, takže ta konfluence by tam byla zhruba k nějakým 30 až 40 tisícům USD, pokud se vyplní ten bullish setup. Takže aby ty grafy vlastně lícovaly, tak by to mělo být něco takového, případně třeba takovýhle. Pokud se samozřejmě se potvrdí ten bullish setup. Teďka tady je krásně vidět, že zatím ještě too soon to say a na těch vyšších timeframes je tady právě moc pěkný ten level těch 21 800, který třeba pro mě osobně, ta reakce na něj si myslím, že bude mega důležitá, protože tady se nám právě krásně potkává to, že nad těma 21 800 bychom vytvořili i potenciálně nějaké vyšší high a vlastně vypadli bychom z té nejobchodovatelnější zóny, kde vlastně to největší volume. Takže tohle všechno vlastně potom pod náma by bylo jako support a vemte si, že vlastně nad náma jakoby tady je volume gap, že jo, který jako není ani zaplněný, takže potom samozřejmě pokud prorveme tu trendovku a těch 21 800, tak pokud tam nepřijde okamžitě nějaký agresivní zamítnutí z nejpozději z nějakých 23,3, tak si myslím, že fakt si můžeme sáhnout i nad tady ty highs a případně právě na tady ty dva levely, což by bylo úplně jako nejvíc bullish scénář. Takže zatím jsme stále pod vším, zatím jsme stále pod POCma, pod value high, takže máme čas, ale tohle určitě sledujte, protože jako jakmile se tohle stane, tak to bude prostě rychlý už, no, potom. A ten sentiment jako u retailu je hodně bearish, na Twitteru je hodně bullish, ale Twitter se možná už taky poučil, takže proto. Jo, tady 6.8, no, vychází to taky na stejnou hladinu. Takže tak to je takový dodatek. Takže teďka, neberte to tak, vlastně naposledy mi někdo napsal taky pod video, že jsou extrémně bullish, tak to není. Já nejsou ani extrémně bullish, ani extrémně bearish, já nemám nějak extra jako bias, mě to je upřímně jedno, kam to BTC půjde. Protože obchoduju stejně od levelu po level, takže tohle to je jenom, pokud se to stane, tak vlastně vždycky je to o tom, kdy chci mít vstupy. Vstupy teďka, pokud jsem v range, tak sleduju vlastně scalp long, scalp short, ale vlastně nad tady těma levelama, pokud tam fakt nebude nějaká bearish reakce, tak prostě jako těžko se mi potom bude tady hledat nějaký scalp, jo, ale si jako swing short, nabírat, akumulovat short nad supportama fakt jako nechci teda. To je to samé jako akumulovat short tady na supportu, jo, to prostě, tohle potom pod náma všechno bude jako mega, mega level. A samozřejmě se k němu potom vrátíme, ale klidně se k němu můžeme vrátit od 30 nebo od 40, takže jenom takový dodatek a to je všechno. Čau, mějte se.